Já si pamatuju. Nevadí vám, že vždycky pauzneme tu hru a jdeme se na něco podívat? Kdyby vám to vadilo, tak řekněte. Mně se líbí, jak teď kecáme, jo? Já si pamatuju první časák, co byl, který mě se dostal počítačovej do ruky, byl Excalibur. A dokonce ten časák je normálně, vygooglíte a najdete ten časák. Počkejte, já to najdu. Google. Excalibur. Časopis. A já si pamatuju... Excalibur byl jedním z prvních časopisů v tehdejším Československu zaměřených na počítačové hry. Tady. Já jsem našel všechny Excalibry, co kdy vyšly. Tady je normálně stránka. A první Excalibur, který já jsem měl v ruce, měl tuhle titulní stránku. Jestli se otevře teda. Nechce se mu moc. Otevř se. Už. Tohle byl první Excalibur, který já jsem viděl. Koukněte na to, ty vole. Teď nevím, jak se listuje. Následující stránka. Čekej. Castle Master, Prince of Persia, Dragon Slayer, Knight Lore, Loom Populous, myslím, že tady byl i Turrican, Deezy 1, návod tam byl. Podle toho já jsem dohrál Deezy. Čumte na to, ty vole. To je prostě... A vždycky tam měli tohle hodnocení těch mečů. A Excalibur už není. Ladra tam dělal. Lukáš Ladra tam dělal toho hlavního šéfa. Kadaver. Ty obrázky. Knight Lore, to jsem měl. To jsem měl na Spektru. Ty vole. Ladra je mrtvej. Fakt. Ty vole, ten byl starý jak já, ne? To je v prdeli, vole. Ty vyrůstáš na těchto lidech? Great Escape, návod. Ty vole. Jako, týpci vlastně jeli. Vemte si, že... Já se vám ještě... Já právě mám pocit, že já jsem měl nějakej... Hele! Počítač pro celou rodinu. Cena 9900 KČS a programy do 200 KČS. Obsahuje důvěrně známý procesor Z80B 6 MHz, programová a datová kompatibilita ze ZX Spectrum, emulátor ZX Spectrum od Františka Fuky. Profesionální klávesnice 72 plus 10 kláves. Datová kompatibilita s PC XTAT, Atari Amiga, vestavěné disketové jednotky, blá, blá, blá. A na co umřel? A tak to umřel asi spíš tragicky, ne? Nebo na nějakou nemoc, než že by jako, protože tak on dělal právě v těch. Ale tady možná najdeme nějakou, aby jsme viděli, kolik. Tady je třeba už koukám tady na tu stránku. Soutěž z Microprose. To byly vývojáři, jo. A tady je Excalibur 64. To už je 2018 rok, ale koukám nějaký Excalibur, kde je něco důvěrně, že vyšla nějaká bomba třeba, jo. 94. Tady měli, koukám, pauzu nějakou. Ale koukneme třeba, kolik stál v 95. Tady 29. 94, jo. Tam určitě bude nějaká reklama na počítač. Tady je nějaká reklamní sekce. Aha. Je, senzace Shadow Beast a Silver odchází z Excalibur, aby vytvořili jádro reakce nového herního měsíčníku Level.
Level je more pro PCP. Chcete mít noční můry, čtěte level. Je vysmáhlej, no comment. Skore. Level, no. Ale koukám, jestli to není nějaká cena kompu, ale asi to nebude. Jo, tady něco. Amiga Shop. Amiga 6800. Bomba roku, 7 dní a 7 nocí, Vochoska. Tady jenom Amiga jede. To hodně lidí hrálo na Amize v 94. To bylo hodně populární. Číty, vole! Haha! Číty, ty krávo! Čumte ta grafika. Ty vole. Nova 2. Bumpenburn, co to je? Bumpenburn. Desert Strike. Ale není tu žádná. Arcade Pool. To je jak Arcade Bull. Centrální inteligence. Jako tohle to, no tak to je bomba. No jo, no. No, musel bych najít něco pozdějšího. A to už tady je právě už 2008 rok. A to už je tady, to už je jako... To jsou hry, které já si vůbec nepamatuju, ty vole. Já si pamatuju, když jsem s klucíma hrál... 81 kejchnul 50 bytíčků. Když jsem s klucíma hrál u nás doma Resident Evil na PS1, a pak se kluci bálí doma. Druhý den volali jich rodiče našim, že hrajeme nějaké strašně, že pak nemůžou spát, že to rozhodně není vhodné. No, to je na hovno, no, ty vole. Amiga, diskety, mimořádně letní ceny. Amiga 1200 a to je rok 2008, jo. To už není jako... Je RCčko tady. Amiga 12009... Počkej, to je fakt jako rok 2000... Ne, 94 rok. To je 94 rok. Diskety, ty vole. 3,5 HD, 199. Tady ještě Commodore se prodával. Vyšší rozlišení 340x400 bodů. Tu skutečně, co se dungeonu týče, ještě nebylo. Ty vole. 320 na 400. To tu ještě nebylo. To tu ještě nebylo, vole. Poserte se všichni. Trávníkář, jo. Jako některý ty týpci, některý ty hry, fakt si říkáš jako... A to už docela vypadalo dobře, ty jo. Co ještě tu je? Dragon Sphere, vůbec mi to nic neříká. Tady byl ten... Tady je ta titulka. A to byl 1.6.94. To jsem byl ještě na střední. Aha, tak já, počkej. Tady je to již 94. A pak je tady... Jo, počkej, 95. Aha, tak já jsem otevřel... Tady je 97. 98. Tohle to už je 98. Tam už by mohly být. Tady by mohla být už. A tady to měli ho... A to je sama Amiga, vidíte? Oni prostě jeli jenom tu... Oni prostě jeli jenom tu Amigu zasranou. Jo, aha, počkej, tak oni dojeli. To je přidaný 18, vole, já už to chápu. Já jsem si říkal, ty vole, že to má divnou grafiku. Ale to je poslední přidaný v 98. No tak jakože...
kompy z 90. roku. Čekej, se podívám. Do sdílení, jo. Tady. Sdílení. Jo, tady je. Nabídka kompu. Píčo, vole. OK. Našel jsem tady nabídku kompu. Mikro, nabídka PC. Nevím, co to je za rok. Není to tu napsaný. 9,90. To jsou devadesátky, ale. Mini XT 34 tisíc. 98 tisíc, 386. 109 tisíc. Pičo, vole, to... 486, 25 cage. Nebo cash, sorry. 289, 900. Kolik to mělo? 8 MB na ramce. Ty vole, to... Nezlobte se na mě, ale tohle... Tohle je proti tomu prostě. To je kosmická loď. Jo, to... Když vemete, že jste si v té době koupili za 289 tisíc. Totální na dnešní dobu. Úplnej odpad. Ale úplnej odpad. Na tom byste podle mě nespustili ani zasranej PowerPoint. Já mám S21 Ultra. Tohle je proti tomu. Jo, teď jsi to řekl dobře. Stroj času. 8 MB na ramce, 25 MHz procák, 16 bitů grafická karta a měla paměť 512 KB. 1024x768 rozlišení, 2P plus 1S plus 1G, to nevím, co je 1G asi. No, možná to bude 1G, vole. Ta malá velká disková mechanika, kontroler, hard disk. Kámo, hard disk. 180! Ty vole, to je jako hodně. 180 megabajtů! To vole, co tam jako dáš, ty vole? 25 milisekund odezva, jo. Ty vole. Myš stála 1500 korun, jo. Paměť RAM 1 megabajt, od 3500 do 7500. Ty, to mě poser, to. Jako, tak si přišel k rodičům a řekl jim, mami, kup mi novej počítač. A jaký by si chtěl? By bobánku. 386, mají i kamarádi, tady máš prospekt. No na to se maminka musela podívat a musela si říkat, že si její syn posral. To... Na tohle, když jste se podívali jako malí, tak jste věděli, že to nikdy nebudete mít doma. To bylo jenom takový... Kdybych tak měl bohatý rodiče. Kdybych tak měl kurva bohatý rodiče, že by měli 100 tisíc a koupili by mi takový počítač. A měl bych spoustu kamarádů. A lidi by si o mě na celé škole povídali a říkali by, hej, to je ten šéf, jak má doma počítač za 100 tisíc. A měl bych spoustu kamarádů, moc kamarádů, který by mi ke mně chodili a platili by mi za to, kupovali by mi pamlsky, byli by nejlepší kámoši. Takhle jsem byl vždycky hovno a všichni do mě jenom kopali, protože jsem doma neměl takový počítač. A v té době, víte, kolik bral můj fotr v 90. roce? Můj fotr v 90. bral tak, ty vole, 4000. Možná 5, vole. To bylo... Tohle, kurva, to je... To je, jak kdyby si dneska udělal počítač. Dobře, budeme se bavit. Nebudeme koukat mlsně po té 386, jo? Řekněme si, že by nám stačila 386 SX. OK, řekněme, že mi nás stačilo mini XTčko. Tak to je, jak kdyby si... Milion, jo? Jak kdyby stál mega. Jak kdyby stál milion. Řekněte mi teďkon, že za komáru nebo v devadesátkách bylo nejlíp. Kdo mi to teď řekne?